Mezinárodní turnaj ve fotbale proběhl na hřišti ve Velkých Hošticích. Místní družstvo se při přátelském souboji utkalo s týmem ze sousedního Německa. Tady u nás ve Velkých Hošticích máme zase po třech letech návštěvu z naší družební obce Šortevis, která je v Německu. Když vždycky jak přijedou, tak je u nás turnaj takových mini družstev, řekl bych Šortevic a z Velkých Hoštic. Ono to vzniklo jako přes fotbalové kluby, tady toto krásné přátelství, ale teď už to rozšiřujeme na spolupráci obou obcí, protože máme po vzájemné domluvě připravenou smlouvu, kterou zítra v neděli slavnostně chceme podepsat s obou stran, a tím pádem to přátelství už nebude jenom na bázi, řekl bych, fotbalu a sportu, ale že to bude na bázi obou obcí. Chceme to prostě rozšířit, aby se to zachovalo i do budoucna, i kdyby třeba ti fotbalisté už neměli zájem. Hlavním tahákem odpoledne pak byl zápas domácího a německého áčkového týmu. Ta družba trvá už 38 let, letos je to opravdu 38. výročí, kdy vlastně se každoročně potkáváme. Jednou se potkáme v Šortevic, jednou se potkáme ve Velkých Hošticích a jednou je pauza vždycky, čili to máme takové spíš jako takové tříleté cykly, bych řekl. Pro utužení dobrých mezinárodních vztahů pak odpoledne pokračovalo večerní party s DJem. Příjemná zábava však započala po předání poháru a vyhlášení vítězů. Máme letos 38. výročí, to znamená za dva roky by bylo výročí 40. Ale vychází to tak nějak divně, ty cykly, že v příštím roce bychom měli jít 39. výročí do Šortevic a další 40. výročí by mělo být volno, pauza. Takže my jsme to po dohodě s šortevickými jaksi přesunuli, že v příštím roce teda bude pauza a v roce 2019 na 40. výročí nás pozvali naši přátelé do Šortevic. Takže se těšíme, že společně oslavíme to 40. výročí. Doufáme, že to bude fungovat, že to bude pokračovat a je to opravdu přátelství lidí, kteří se navštěvují, ti starší třeba 40 let, mladí do toho zase vstupují a doufejme, že v tom budou pokračovat. Z Velkých Hoštic Lenka Racko.